Se vidím. To je dobrý. Tak hezký večer přeju. Dneska si dáme téma ne chipping, ale budou to sváry mezi pancířem, Cimerit, bylo na nějaký přání tady někoho, takže si uděláme dneska Cimerit jak od síra hobby pastu, tak i od nalepovací Cimerit, od Miyagu, nebo od Attack Model, ten nalepovací, můžu nalepit druhou stranu tadyhle toho jak Panteru 1:16. Já to dělám 1:16, takže některé ty věci, postupy jsou dobrý na 1:16 a některé věci jsou zase dobrý na 1:35. Třeba co se týče svárů, tak ukážu nějaký postup, ale myslím si, že ukážu i nějaký dva další postupy, co se dá použít i na 1:35. Takže kdyby byla volný čas, tak ještě můžeme udělat, jak se dělá tvorba litýho pancíře nebo struktura pancéřování desek nebo pancéřování mantletů u tanků. Nejvíce je to asi vidět u ruských tanků. U německých tanků je to takový, tam je to líp zpracovaný, tam bylo většinou litý věci na věži a tak dále. A měl jsem možnost osobně ošahat Tiger 2 a ty desky na věži a na korbě jsou jako velice hladký, takže jako tam jako zvýrazňovat je takový trošku zbytečný, ale jako ničemu to nebrání. Tady mám svoji testovací věžičku, já jsem ji schválně z jedné strany dneska stříknul červeným primerem od Titan Hobby, z druhé strany jsem ji stříknul schválně šedivým primerem od Titan Hobby, mi teďka došli. A tady je Cimerit, co jsem dělal od Sierra Hobby nedávno, a jenom bych to takhle třeba přejel rouskem, protože když potom to nastříkám, dám třeba šedivou základní, pak na to dám to od Sierra Hobby, tu pastu a budu to tam dělat těma zoubkama, zvýrazněním ty zoubky, strukturu toho Cimeritu a pak budu chtít dělat, že je to nějakým způsobem obouchaný, tak by to šlo udělat i, se to lehce obrousí. Byly vidět ty, mluvím o tom, když budu mít nastříkanou kamufláž, jo, takže jako, že si s tím můžu takhle pohrát, můžu takhle udělat šoupání na věži. Já jsem to schválně nastříkal šedivou, aby to bylo dobře vidět. Aby jako to bylo vidět takhle to obouchání toho Cimeritu, no to ošoupání. Jako na tancích bylo hrozně vidět a ten Cimerit se hodně loupal sám o sobě, takže jsem to ještě utřel, aby to nebylo vidět to nějakýma pilinama a takhle bych to třeba udělal jako zlehka a pak bych to dolaďoval nějakým chippingem jako na štětec, anebo vymalovával a tadyhle tu třeba tu prázdnou plochu bych nechal šedivou a tak dále, že by to bylo jako o tom zvýraznění. Takže to máme tohle, jenom jsem si schválně to chtěl vyzkoušet, jak to i funguje s barvou, protože to bylo jenom natření na čistý plast a to, takže můžeme klidně si tady ten od Sierra Hobby, já jsem si ho 2 dny předem namočil, jsem tam vodu, do toho dal vodu, ředitelný vodou. Vidíme, jako to má strukturu, takovou bláto. Je to blátíčko, ale na ten Cimerit tohohle typu, ty čárky, je asi i nejideálnější. Jednou jsem to asi jednou říkal, že asi na nic jiného se nehodí, protože třeba u tady ne jak Panteru, kde je takový kostičkovaný vzor, tak se ty kostičky slivají dohromady, když se používá ten Cimerit od Sierra Hobby, takže vlastně na tyhle věci se bohužel hodí jenom ten Cimerit na ten vzor, na nic jiného. Vyzkoušel jsem si to, volal jsem přímo Marianu Bucovi a tak mi to potvrdil. A hlavně mi říkal, že mám použít pod to červený primer. Já jsem dal schválně červenou jako královskou červeň, aby to bylo jako víc výraznější, nebo oxid primer. Ono to je v celku jedno, protože ono to stejně se s tím jakoby napatlá, pak se na to dávají barvy a toto, ale záměrně jsem to udělal, aby prostě byl to nějakým způsobem vidět. Takže já to začnu takhle nadávat, tahovat.
brejle. To vidím blízka. Pozorňuji, že jsem to dlouho nedělal. To povede. Dávám fakt jakoby plně tenkou vrstvu. Rovin bylo jednolitý. Funguje to na 35 a na 16 funguje taky dobře. Ta věc. Tady já zakrývám ty díry na ty háky, co byly na náhradní články, ale kdybych dělal třeba 35, tady to s interiérem, tak by si z druhé strany to provrtal na dírky a pak bych to, až to uschne, provrtal skrz. Je to dobrá věc s tím, že to nemá tendenci se jakoby vylupovat, štípat, když to potom uschne, jo? Když to potom jsou tam ty dírky. Takže jestli to je vidět, tak to začnu pomalu dělat tor. Těma zoubkama. Momentové přiložení ze stavebnice přímo od trumpetéry to tam přidali k tomu, jo. Nezáleží na tom, jak je to rovnoměrný. Spíš se jedná o nerovnoměrnost, protože ten Cimerit byl ručně dělaný a dělali to dělníci a neměli k tomu žádnou šablonu. Tím, že prostě to nanášeli tak nějakou špachtlí nebo hrablem nebo nějakým jiným prostředkem, aby vznikl ten požadovaný vzor. Jo, protože vzorů vlastně toho cimeritu je několik druhů a výhoda u toho cimeritu je, že se to takhle jako rozjíždí a furt se to dá opravovat, jo. Furt je to mokrý, schne to docela, já nevím, za půl hodiny, možná je to suchý. Furt se s tím dá jakoby něco takhle dělat a vzniká vám takový ten přechod, který jakoby chcete, takový ty čárky, jako jsou tadyhle v tom uschlým, jo. Takže takhle jsem to tady udělal ještě přes ty díry, jo, a furt si s tím jako můžu hrát, jo. Je to takový teďka jako taková prasečinka, ale takový jakoby ten základ toho je, že se to dá opravovat. Není to jako, že třeba bych vzal Tamiya Putty, ten tmel, napatlal to, přetáhnul to, ono mi to během 2 těch uschlo a pak už bych si jako musel to zase brousit a znovu jakoby si s tím zase hrát, jo. Tady už vidíte, jak to usychá pomalu, jo. Já říkám, fakt tenkou vrstvu a hlavně na všech tancích to dávalo se to tady zepředu, na mantlet, ze zadu, na věž se to nedávalo vůbec, na tancích se to dávalo, že jsem to viděl u Tigra 1, to někdo dělá, že udělá tu bočnici jenom po ty plechy a pod ty plechy boční to nedává ten Cimerit, což je chyba, oni to nanášeli ještě před tím konečnou montáží těch blatníků, takže takhle jako vzniká Cimerit pomocí doplňků od Sierra Hobby, jo. Osobně se mi ta aplikace líbí, akorát prostě jedna chyba je v tom, že když třeba budete dělat štuga, tak máte smůlu, protože štuk má z 99% má jiný vzor, jo. Tam buď má waflový vzor, anebo má ten čtvercový, jako je na tom jak Panteru. A tuhle ten čárkovaný vzor je pro Panther, nebo respektive spíš Tiger 1, jak Tiger 2, jak Tiger ty první verze to měly do poloviny toho trupu, ale jedná se o ten vzor. Viděl jsem na Tigra 1 verzi E, že měl takový zvláštní Cimerit jako udělaný, čtvercovaný, ještě ono se tam ještě dělají takový různý šrafy do toho a takhle. U Panthera se ty zuby dělaly, u Pantherů se ty zoubky takhle dělaly dolů, nebo nějak jako různým způsobem, ještě se to tam prořezávalo takhle různě, jo. Takže těch cimeritových vzorů je několik druhů, ale takový ten základ na toho Tigra je ten zoubkovaný a nikde jako se nestane, že by vám jako někdo řekl, že takhle to nebylo, prostě jo, takhle je a vždycky to je, dá se to ložit spoustou fotek, jakože tak bylo. Hlavně ten Cimerit se loupal a minule jsme si ukazovali, že vlastně stačí, tady když to mám suchý na té druhé straně, tak jsme to tadyhle vzal štětcem a vodou a udělal jsem si tady, co jsem chtěl s tím jako to opotřebení a ošupání, jo. Takže vlastně
bylo to suchý půl roku, dal jsem čistou vodu s jarem, nebo to, třeba jsem to šmrdal tady na kraji a normálně to šlo krásně dolů, jo. V tomto případě je to natřený, to půjde taky, jo. Jde o to jenom, že prostě jsem to udělal, aby to bylo vidět a jakoby je to jako originál, že to je červený a na to nanesu ten cimerit a navíc to má tu barvu toho cimeritu, ještě ten Sierra Hobby, což je super, jo. Pak tady máme takhle si odložím, trošku si tady uklidím. Pak tady máme ještě, že jsem to viděl u jednoho borce, že se to dá dělat takovýma různýma dlátkama. Jo. Já se tady zkusím zase znova napatlat. Myslím si, že ty zoubky na tohle, na té jakoby té pilce jsou jakoby lepší. Já třeba to tady udělám tady takhle. Když jsem to rozličil. Abych nezapomněl, tak trumpeter třeba přidává tady ty zoubky v různých velikostech, protože potom, když se to třeba dělá u wavefuků nebo jiných takových těch menších částí, tak to vypadá asi takhle celkově. Jo, že se to dá různě použít na různé velikosti, takže tam je veliká škrabka na přední plát, jo, a menší kousky prostě okolo blatníků nebo okolo ne hradce, ale okolo výfuků a takhle. Jo. Takže se s tím takhle dá jakoby blbnout. Ale viděl jsem jednoho, který dělal cimerit pomocí tmelu takovýho, což si můžu ukázat i tady taky. Místa na té věži je dost. A on používal, já jsem to chtěl zkusit právě i s tím od toho Sierra Hobby, a on používal jakože to, já jsem si zbrousil takovou špachtličku jsem si udělal, centimetr širokou, a že dělal jako ten vzor do toho vytlačoval, jo. Asi tady nepůjde, protože ono jak je to něco místama řídký, něco to, tak to evidentně nejde. Nevadí, musíme si dát ten dvousložkový. Já to chtěl schválně zkusit. Jdu to tady dodělat, aby to mělo nějaký vzor, tak to dodělám tadyhletím zase. Ty ostatní vzory, třeba ten waflový a tak, jsou na to nějaký razítka, nebo to prostě nejde udělat? Ale viděl jsem, abych tady neto. Na ty vzory, nebo když je to, budu se bavit jako 35, na ty vzory jsou buď razítka, nebo se dá koupit už připravený cimerit přímo, což je třeba folie, což je v tomhle případě od Attack model, to je tohleto. Jo, jenom se to vyřízne, nalepí se to disperzním lepidlem od Ultraglu, od Migu, je úplně ideální, něco na způsob Herkulesu, vodou ředitelný, takže paráda. Schnete asi do 24 hodin. Nebo jsem dokonce viděl, že se to dělá jako lep. Někdo dělá nějaký firmy jako lep, takže jako prostě úplně na pohodu. A v 1:16 se to dělá od Attack modelu, anebo rukama, anebo jsou razítka, který dělá třeba AVL Modern. No a tady právě jsme narazili na ten problém s tím, který je s tím Sierra Hobby, že je to řídký a ono se to jakoby i slivá na ty zuby, jo. Ale furt se to dá jako nějak opravit, takže já to takhle dělat obráceně, pak to, jo, já jsem si nenařezal ty zbývající a takhle si to tady jenom na prasáka takhle nějakým způsobem vojedu, jo. Když si za to tu, tak by to vyšlo líp. Udělat je jakoby schválně cikcak, jo, jak to prostě ten oblouček té věže. Jo, já jsem to udělal takhle jenom fakt jako, ono až to trošku stuhne, třeba teď, tak to jde líp. Jo, ale dá se to s tím jako dělat i okolo těch výstuplých částí a takhle, jo. Takže možnosti jakoby jsou, samozřejmě jsou to doplňky, které se potom platí zvlášť, jo. Sierra Hobby šel touhletou cestou, že jako nabízí tohle, kouká, už to tady jakoby schne a fakt ta vrstva je tenoučká a drží to, jo.
a vyzkoušel jsem si to, že to drží barvu a po půl roce, jak jsem říkal, se to dá normálně i smáznout a prostě to nenechává stopy. Dobrý je to, že dost často je na těch tancích vidět, že ten Cimmerit se sloupnul a zůstane tam ten vzor, jak čtvercovej, tak waflovej, tak ten čárkovaný nebo jakýkoliv jiný. Takže, a tadyhle to ono to je fakt jako ostrý, takže ono i do toho jako plastu to reje, takže potom stačí vzít normálně tenký štětec, namočit to do nějaký světlešedí barvy, od toho Valecha Stone Grey, myslím třeba, a normálně to se dá třeba vyčárkovat, takže třeba si tady udělá takový šedivý flek jako pancíř, okolo toho obleju lehce trošku červenou barvou a do toho vymaluju ten vzor toho Cimmeritu. Fakt vypadá jako dobře efektně. Jo, dokonce i to takhle podobně dělal Night Shift v jednom z videí, myslím, když dělal toho jak Pantera, protože toho, co jsem dělal v 1:16, jako na to koukal s tím Cimmeritem, jak se s ním potýkal a on to tam dělal pomocí tmelu. A když jsme u toho tmelu, tak se podíváme na ten tmel. Tadyhle jsem si koupil od Greenstuffu Magic Sculpt. Je to dvousložkový, takže 50/50, obě dvě lahvičky, lahvička A, lahvička B. Tohle to je na stranu. Musíme si naníst a děláme si to s tím dlátíčkem a i s tou zoubkování. A jsem zvědavý, jak to dopadne. To samotného zajímá, já jsem s tím jenom dělal asi chvilku. Jo. Ale tady to má, ten tmel má tu schopnost, že je to něco podobného, jestli si pamatuje, jakoby modurit, jak býval. Hodně to použije figurkáři, když si tvarují figurky, tak tohle to oni používají, že se to vytvarujou a ono zaručený, že 1,5 hodiny je to tvarovatelná hmota, jo. Takže vlastně to vezmu tady takhle jako na palec. Půl rukou si vezmu, nechám to dohromady, si to přidám. A to je dobrý mít i mokrý prsty, protože to tolik nelepí, že mám i vodu. A ono to hned, ten tmel je takovej krásně vláčnej a mám vyzkoušeno, že prostě fakt za 2 hodiny je to tvrdý, jo, takže a můžeme to tady jako roztahovat. Je s tím teda víc práce, protože ono to je, jak je jako to roztvarovat. Teď si mě s tím přivedl trochu na myšlenku, protože Greenstuff dělá taky tady ty dvojsložkový tmely. No. A dělají i takový válce tvarovací. Jo. A jestli by měli správnou rozteč třeba na tom tvarovacím válcu, jak dělají cihly nebo dlažbu. No jo. A tady je, já jsem si chtěl, když si to vyhladím vodou, jako jo, tak se mi to neodlepuje, jo. Ale když se bavíme o tom válečku, tak tady dá se koupit váleček na Cimmerit, že je pohoda. Má kolečko, že prostě jedu nahoru dolů. Já jsem si ho ještě nekoupil. 1:16, protože jsem se ještě k tomu nedostal. A od Avle Moder, ale jako základ je, že to nějakým způsobem roztahám do tenký vrstvy. Fakt není nic silného, jo. Opravdu ta vrstva toho Cimmeritu nebyla moc silná, jo. Když se jako čte v některých knížkách, tak oni dávali jednu vrstvu, nechali ji proschnout do druhého dne, nebo klidně 2 dny a pak dali druhý den další, ale pořád to nebylo, nebavíme se o nějakým centimetru, jo, bavíme se možná tak maximálně o, já nevím, 5 mm, max 7, jo. Není to nic, kdyby to bylo, jo. Ruce tam tomu nevadí, že to jsou tam obtisky té daktilky, protože tam vlastně na to budeme dávat ten vzor. A víc je dobrý, že to nesmrdí. Takhle tady vysuším. Udělat ten vzor. Tak. A zkusíme. To ještě zavřu.
Hodinu a půl to mávají takhle měkký, takže jako pohodička, můžu si od kafe, tak, no. Zkusím, já budu takhle ukazovat. Mám to centimetr široký, jo, to nějak jako viděl. Samozřejmě vypadá to úplně jinak, než tady ten vzor, kde jsem tahal zprava doleva nebo zleva doprava, jo, kde ty takový ty přechody, jo, takže vlastně já tady jedu jenom jakoby s tím, ale možná až budou dva vedle sebe, tak to bude nějak vypadat, jo, a teďka jako koukám jenom tím způsobem to. Musím teda říct, že na první pohled se mi to moc nelíbí. Líbí se mi ten první vzor od toho Sierra Hobby. A když to uschne, tak je to taky brousitelný, ale tím je víc práce, než tadyhle Sierra Hobby, který se smeje štětcem a vodou a to jde. No, navíc to věc. Drží. Já jsem právě viděl od Aloe Moller používá tenhle ten tmel a hlavně to válečkuje. Já třeba tady takhle zase stranu. Zdar. No, když to už jenom teďka vidím, tak se mi líbí víc od toho Sierra Hobby teda. Aby se mi to neodlapovalo, tak jsem si to namočil do vody. A nejspíš budu zkoušet kombinaci obojího. No, tohle ještě budeš muset barvit, že? Jo, se musí barvit. Tohle to taky, no. No, nevím. Zkusím ještě tohle. Jestli to půjde. Si to zkusím namokřit. To táhne. Taky věděl. Jo. Ale. Funguje líp. A navíc tam jsem to udělal delší. Že tadyhle to. Mokrým prstem to jenom přetáhnu zpátky. Že ten vzor se mi nelíbil a zase si to opravím. Zase. Takže to vypadá, že to funguje i na tu pilku, když to tak řeknu laicky, od toho trumpetéru úplně pohoda. Akorát bych to teda mokřil, teda no. Nebo mám to nalovčený vodou, jo, aby se to nalepilo. A na té pilce mi něco málo zůstávalo, jo. A trošku se to trhá, což nevadí, protože můžu to použít jako, že to je obouchaný cimrit. Nebo, jo, tadyhle na těch tady na dvou místech se to trhlo. Ale řešit to teďka nebudu, zase si to předmokřím. Zase tak jako potáhnu. Dělám to odhadem, jo, nedělám, že bych tam měl naměřený, kolik co má být jako dlouhý, jo. Dělám to prostě jenom čistě odhadem. Ten cimerit. Tohle. Tady už to mám silnější, tak to zase upravím. A ono ten Magic Sculpt má tu výhodu, že jakmile se to namokří, tak ono to jakoby trošku taky zblátovatí, ale furt to má takovou tu tuší strukturu, že to je jako v některých směrech jako tvarovatelný a hlavně fungují na to i ty různý razítka, jo, od toho na ten jiný vzor, takže tadyhle ten tmel je na takový jako mnohem lepší, příznivější, jo. Že tadyhle ty malý, co jsem si tady vyřezal, tak jsou o ničem, protože to chce mnohem užší a vypadá to líp, myslím, s tou pilkou, než to.
Ono zároveň to má i tu výhodu, že mi to stahuje ten přebytečný materiál toho, jak jsem to tam dělal tou rukou a že něco bylo silnější, něco to, jo, můžu to dělat, já nevím, nějakou velkou špachtlí, prostě se to natáhnu, jo, nebo stěrkou, jo, to je úplně jedno. A ono mi to jakoby zároveň i stáhne. Jo, já chci furt vidět jako pod tím ten podklad, tu barvu, proto jsem to i udělal, aby to bylo vidět, protože tam to je šedivý plast, červený na červený, teda šedivý, tohleto světle šedivý na červený, takže to krásně vidět a není to úplně brutálně, prostě nějak slyším jak vazbím nějak. Jo, to jde od Juraje. Že? To jde od Juraje, se to vracelo. Aha. A takhle. To je dobrý. Jo, už to je dobrý. Takhle vlastně mi vzniknul Cimerit i s tím. Jsem přetáhnul to materiál, jestli nějakým způsobem můžu odštípnout takhle. A mám tadyhle takhle strukturu Cimeritu. Mnohem víc se mi to líbí takhle, než když jsem to dělal s těma špachtličkama, protože to jako vypadá realističtějš. Ale víš, navíc jako když s tím trošku uhnu nahoru, dolů, takže vlastně je to takový jako správně ujetý, tak jak by to mělo být, nestejnoměrný. Jo, protože na žádným tanku ten Cimerit nebyl stejný. Jo, 2 tanky úplně jiný, jako trošku jinak udělaný, jo, úplně. Takže jako hlavně nestejnoměrnost je tady hlavním výsledkem, jo, aby to bylo. Je to takhle jakoby žádoucí a tím způsobem vám takhle jakoby vznikne ten Cimerit, který jako většinou se toho modeláři bojí, ale v tomhle případě jako si myslím, že tohle ten tmel je naprosto jako dokonce jsem tohleto s tou stěrkou nebo s těma zoubkama vyzkoušel poprvé. A líbí se mi to víc než ten vocí rahby, který je takový jednorázový na ten jeden vzor a navíc jak se to moc rozředí, tak ono to má tendenci se slejvat a musí se to furt ještě opravovat, jo. Takže tady, jak je to zase to, tak to můžu znova jako přetáhnout. Ale je to furt takový jakoby za mě trošku horší než ten tmel od toho Magic Sculptu, jo. Tady zároveň i držím si tu hloubku a tu výšku toho Cimeritu nebo toho tmelu, kolik na to nandám. Jo. Samozřejmě nejjednodušší, a to dám na stranu, čekáme, až to uschne. Děláme si to lepení toho Cimeritu. Tak. Uklidím. Lepení Cimeritu na tu plastovou desku, nebo na plast, v tomhle případě plexisklo na jak Pantera, o to a tak modelu, což je jakoby nejjednodušší varianta, co se s tím dá dělat. Že to je pohodlný, vlastně nic jako, stojí to asi nějaký peníze, ale to tam je udělaný, vyřezaný, sedí to i do těch vzorů, i do těch děr, jo. Tadyhle, to vzal. Já jsem vzal ten starý, prčit. Tadyhle máme na vanu, takhle vzor na vanu. Já si vezmu vanu a nalepím vanu. Tohle to je... Jo. Tak malý moment, já jsem si vzal špatný vzor. Původní, to bylo k tomu. Je to teda jak jinak Panther, ale tohle to je na Tami a ono se dost často stane, že když jsou to relativně jakoby 2 stejné stavebnice, tak ty dírky třeba vzadu to nesedí, jak by mělo. Asi tady nejde ten správný. Já si myslím, že ten dobrý. Panther. Jinak jako, když se jedná o Cimerit, třeba tady na Panther, jak jsem o tom mluvil, i o jiným vzoru, tak třeba Attack model k tomu přidá rovnou celý takhle rámeček s tím, že je to rezinový díl na přední mantlet na Panther, jo. A tady je vidět, tady je vidět, jak je ten Cimerit trošku jiný. Že vlastně je šrafovaný dolů a ještě v tom je mřížka, jo, někdy to bylo ještě, a ještě tady po stranách jsou takovéhle ryhy, jo. Ale tohle to je natamiácký Panther a já mám trumpeterácký, takže jako budu muset asi nejspíš tohle ten způsob jako nějak udělat, jo. Tak je dobrý, co jsem vyzkoušel, že vlastně tohleto slouží jako razidlo, že vlastně vezmu
ten dvousložkový tmel, obtisknu to do toho a mám hotovo. Jo. Když u toho kulatého vzoru je to takový trošku diskutabilní o tom, jak to bude vypadat. Samozřejmě k tomu přidávají i to kulový střediště v podobě cimeritu, aby se s tím člověk nemusel dělat a mohl si to rovnou nalepit s tím, jo, s tím, že to jako pasuje na to ta stavebnice. Jo. Ale právě ten vzor, co jsem chtěl, což se jedná o tohle na Panther, tak má pouze jako na stavnici, takže já už jsem to dělal na jak Pantheru, co s ním jezdím na soutěže, tak jsem to tam musel různě upravovat, vyřezávat a tak dále. Ono to je jako hodně lehký na úpravu, protože to je jenom čistě folie, která se nalepí a si jenom najdu ten původní tady. Jo. A jak říkám, nalepím to, schne to do druhého dne, za 24 hodin je to krásně suchý. Jo, tady jak Panther Yearly Production pro Trumpeter Kit. Musím říct, že teda jako se jim to povedlo a sedí to úplně krásně. Tady je krásně vidět. Zadní část, boxy na nářadí. Když se to lepí na boxy, což se tady v tom případě i blatníky, jo, tak je dobrý ty plastové původní díly, ty prolisy, co jsou tam na těch plastových na stavebnici, brousit, protože ono to jako, sice je to folie, ale tak zase dobře to jakoby se neohejbá a má tendenci se to jako rádo lámat, zvlášť tady ten čtverečkový vzor. Což jakoby nevadí, protože třeba na blatníku to udělá obouchaný, ale doporučuji to obrousit, protože tady ten výstupek, i ty matky, nebo ty, na kterých to bylo uchyceno, a ty šrouby, tak jsou tady vyznačený, takže jako úplně paráda. Tady je spodní část mantletu, tady nějaký ty, ale nám se jedná o, že budeme lepit boční část, jakoby největší. Tadyhle, děláme si tadyhle tu část, s tou špičkou. Nemusíte tam všechno jako dávat, jo. Není jako nikde psáno, že když jako tam přišlo od Attack modelu, tadyhle mi přišel Cimerit a to vyřežuje jenom folií, jenom kůžkama to vystříhnu, takže to tam jako musím dát. Bavíme se o nějakých drobných částech, takže oni dají úplně všechno, jako že i krycí šrouby a takovýhle krycí dekly, že jsou Cimerit. Já si vezmu tady nůžky. Je to naprosto jednoduše, šetří to spoustu práce, krásně se s ním dělá. A zase, není to tak silný, aby to zvýraznilo nějaký plně jako ten tank stlousnul, jo. Je to tonoučká folie, ten vzor tam nějaký je a je to moc pěkně provedený, jo. Ono tady takhle. Víc to jako to vyřezává úplně nádherně. Tohle je vzor Miak. Jo. Čičkovaný Miak. Je tam čtverečky, jsou nerovnoměrný, každý trošku jiný. A jsou tam ještě takový jakoby v tom dělíčky. Jo, ne dírky vyloženě, ale jakoby dělíčky. Jako zvyšuje, že to vypadá fakt dobře. Když budu dělat omlácení cimeritu v tomto případě u tohoto folie, tak stačí to vyřezat normálně skalpelem. Mám vyzkoušeno, že když to uschlo do druhého dne, cimerit, tak normálně na pohodu jsem to prostě do toho vyřezal. Jo, ono to lepidlo má potom jako takový ten vzor, že to zůstane pod tím jako slitý, že to vypadá jak struktura pancíře. Ono to je průhledný, takže super, nenechá tam žádný bílý fleky nebo něco takového. Jo, ale prostě to drží a úplně krásně se na to maluje všechno. Jako prostě by to byla jenom další plastová stavebnice. Já si vezmu tadyhle ten svůj Monstrkus.
Lepím to na plexisklo, jo, mám s tím zkušenost, tohle jsem lepil v jednom streamu. V konkurenčce. Zatím to drží. A to dám tak pryč. Nějaký štětec. Jakýkoliv obyčejný štětec. V našem případě nějaký silnej, když teda budeme chtít velkou plochu. Co a ještě takový. Tak. A budu to dávat sem. Na ten ciment, tady na tu stranu. Takže buď někdo doporučuje, že vzít normálně smrkový papír a že to je jakoby drsný, jo, tady tu stranu. Můžeme to zkusit, někdo to tak dělá, já vezmu počítač, má takovou tu a jenom zlehka, protože ono, když se rozvášním, tak ono se mi to jako zlomí, což jako nevadí, protože ono se to dá krásně napojit bez toho, že by ty přechody byly vidět, jo, protože je to čtvereček na čtvereček a se trefím na tu velikost, co to bylo to, takže úplně na pohodu. Ale jenom říkám, že kolega jeden mi to doporučoval zdrsnit, já jsem to třeba nedělal u některých částí a drží to taky. Ono z druhé strany je to lesklý, to úplně sami vidíte, že prostě to leskne. Nevím čeho, jenom takhle to prostě nějakým způsobem přejedu, ty hrany. Když jsem to trošku toho sundal. A vezmu si to lepidlo. Má to tím natahám. Jako když lepím papírový model. Výhoda je v tom, že i po půl hodině se s tím dá jako ještě hnout a navíc přesahy lepidla se dají setřít vodou. Tře se to a zůstane vám tam někde žádný přetečininy nebo tohleto, jo. Tak se nebát to lepidlo dát víc. Dokonce toto lepidlo je i dobrý, někdo to zkouší na lepty, jo, že to dává na nějaký lepty, který jakoby jenom jsou na místě a nic třeba nedrží, nebo jo, já jsem neskoušel, že bych to třeba připevňoval, dal lept jako uchyt kladivo a na to do toho dal kladivo nebo něco takového, nebo háky, který že něco tam jakoby to táhne, nebo tohle to, neskoušel jsem to, takže nemůžu, ale vím, že jako někdo říkal, že to i zkouší na lepty a funguje to, no. Tak. Bordel. A normálně na sucho stranu, takhle nalepím, rovná, jenom to, sedí mi to krásně, jo. Já jsem to tady dělal na namalovanou část, to lepítky, jo. Tady je vidět, ne, jestli to bude vidět, tady jsou vidět zbytky toho lepidla, co z toho vzniklo, jo. To ještě bude stříkat, tak jako je to úplně jedno a vůbec to nevadí, to obrousit potom nějakým pilníčkem, teda to obrousit a tak dále. Tady prostě trumpeter u těch velkých stavebnic zase se rozmáchnou v tom plexiskle a že se jako bude průhledná stavebnice, ale když si dát cimery, tak je to vlastně takový kontraproduktivní. No, tady mi vznikla taková fuka, že i tady a i tady můžu udělat, že to prostě jenom takhle přetáhnu lepidlem. No mi to uschne do druhého dne, jo. Ještě jenom takhle vezmu, počím to do vody, ten četec. To jako stáhnu, tady přetejkaj. A mám tam tam jakoby slitý, jo. Brousek, takhle. No. Dá se to opravovat i druhý den, jo, pohodu. Můžu ještě pokračovat, mám tady ještě kusek. Takhle. Ještě tady na další.
To dělám já druhý den, nebo třetí den, to je, ale prostě to nechám schnout klidně 24 hodin. Ono to chce chvilku, chce to nějakou trpělivost k tomu. Tady mi vzniká vzor na to nářadí, co byla taková ta deska. Je to takový říct hodně. Když to uschne, což je tadyhle ta strana, tak vezmu pilník, nebo brusknu tadyhle tu placičku. Beru většinou jemnej, jo, ale může ty hrubší. A jakoby ty hrany jako svým způsobem srazím, jo. Do kulata. Nebo můžu udělat, jak jsem se bavil o tom, že to chci, aby to bylo obouchaný, jo. Zkusím to schválně tady třeba. Tady, že to bylo obouchaný, tak si tam jako, se mi to tady i odlepuje, jo, tak to jenom prostě takhle vyštípnout, pak vlastně ještě vyštípnu. Nějak si tady udělám nějaký takovýhle v tom kostičce ten vzorec. Už jako je to dlouho. Je to hůř, ale tam druhý den to ještě se dá skalpelem krásně vyštípávat. Že si tady vlastně udělám rejhu nebo prostě dělík. No. A nebo můžu udělat to, že prostě si to vystříhám předem, že si to prostě nalámu si to předtím, nebo si to vyřežu skalpelem předem a nalepím to potom i s těma obouchaníma a tak dále, abych se s tím nemusel mordovat přímo na tom modelu. Není to nic jako strašného. Tady už to drží v tom. Je to jako dobrý. Tady to už chytá taky. Jo. Když tak to můžu opravit i druhý den, jo. Samozřejmě tadyhle to, že zase vezmu lepidlo, zatáhnu tíry, protože tam ty přechody jakoby nebyly samozřejmě. Je až k hraně a nějakým způsobem to. No a můžu si tady udělat jakýkoliv poškození chci. Říkám, teď tadyhle to šlo fakt jako hůř, že už to schne, já nevím, už asi je to druhý, třetí měsíc tady vidět to lepidlo v tom, když si to vidět ty fleky, tak to lepidlo, který tam bylo pod tím, to vlastně celý podlepený plestem, ale to plexisklo je i tady. Jo, byl jeden takový celý díl. Takže takhle je Cimerit nalepovací od Attack modelu. 1:16. 1:35 se dělá taky. Ta folie, doporučuji, je to asi nejrychlejší a nejsnažší způsob tvarování a navíc si to můžete upravit sami, jak kdo potřebuje. Ještě se v 1:35 dělá jakoby fakt ve formě leptů. Viděl jsem to, já nevím, jestli to je pro Tami, nebo kdo to dělal. A myslím si, že to taky není špatný, už tam je to i s nějakým tím oboucháním, takže jako dneska je těch možností hodně. A za mě jako absolutně nejsnažší tohle. Pak si myslím, že ten Magic Sculpt na takový ten Cimerit, co jsme dělali před chvílí, je jakoby druhý. A to třetí bych jako dal asi toho Sira Hobby, protože ten jako je jednostranný jenom na jeden ten vzor, co se týká těch čárek dostane neborovně dolů na Tiger 1, Tiger 2 a na Panther a jinak jako ten Magic Sculpt, ten tmel je vlastně takový univerzální na všechno. Jo, což je jako úplně super. Jo, můžu tady klidně ještě dodělat ten zbytek, jako toho, jestli někdo chce. Tady s tím tady dolepit ty strany. Tady je. Na kolik to vyjde, ten Attack model? Zhruba. Jestli víš, 35 model, třeba. No. 16 je 42 nebo 45 euro a 35 je určitě méně peněz. Jo. Mají tam spoustu vzorů jak na Štuga, tak i pro různé stavebnice. Na Tami, na Heller, na Daswerk, na trumpetu, jo. Nebavíme se jenom o 16, teď mluvím i o 35, stačí si jenom vybrat prostě na tu stavebnici a jako musím říct, že když se fakt jako vyberu ten mábek ty stavebnici, tak to sedí prostě na první dobrou, je to fakt pecka, jo. A ta folie je na to úplně ideální, jako jo, na tohle ty věci. Navíc je to tam i vidět, jak je to prostě vidět, to tvarování
toho zadečku. Patří sem, jo, tadyhle ta část, jo, takhle dolů, jo. Pak se tam dávají ty držáky na ten boční blatník. A já jsem si poprvé jakoby naběhnul, že jsem si koupil od Tamy, protože neměl na to ten, jak Panther Early, tam neměli ten Cimmery, takže jsem to musel tak všelijak jako okrajovat a nesedělo to a bylo to na ten, jak Panther, který má potom ten pozdější mantlet a byly s tím jako takové problémy. Takže jako doporučuji, za mě je to prostě jedna asi z nejlepších věcí, jo, tohleto. Než tě každý přijde a ježiš, Cimmery, chytá se za hlavu a já to nechci a jak to mám dělat bez Cimmeritu a některé stroje prostě se dělaly Bystřela, Tiger 1 Late, tak prakticky tam byly všechny s Cimmeritem. Nevím, viděl jsem nějaký, že by byl bez Cimmeritu, ale do září 44 se přestal ten Cimmerit nanášet, takže ty stroje Normandie a tak dále, tak ve valné většině, na kterých to mělo být, tak ten Cimmerit tam prostě byl, jo. Ať se bavím o Tigru, ať se bavím o Panteru, ať se bavím o jak Panteru 4, ať se bavím o Štugu, a samozřejmě, jestli jsem zmiňoval Panther, teď nevím, a možná opakuju Panther, jo, asi jo, Panzer 4 ještě, Gčko, Hčko, Jčko první verze měli taky Cimmerit. Potom se to v září 44 rozkazem zrušilo, přestal se nanášet, protože vlastně držovalo to ty tanky, aby se dostali včas na frontu, protože to schlo třeba, já nevím, 14 dní nebo 7 dní to jako vysychalo. Mělo to různé složky a osádky si stěžovaly, že dostali zásah a že to jako hořelo, protože mi v tom byly dřevěné piliny, takže tam bylo nějaký síran, bornatý, piliny plus ještě další složky, takže nějakým způsobem to asi chytlo, vyhořelo to nějaký to a je dost často vidět, že i po vyhoření ten tank, co dostal zásah, jsou ty místa jako zčernalý i na tom Cimmeritu, jo. Takže všichni si mysleli, že ten Cimmerit je nějaký přídavný panceřování a ve finále to bylo jenom kvůli magnetickým náložím, který prostě měl voják u sebe, nebo prostě kdyby je měli vojáci a spojenci prakticky nepoužívali, kromě Ruska, tam nějaký menší míře měli, ale ve finále nejvíc magnetických náloží použili sami Němci, takže to potom bylo takový, a navíc ten tank stěžknul o nějakých 300 kg, jo, třeba u Tigra 2 nebo Tigra 1, jo, takže jako bylo to takový zdržování z té výroby a oni to potřebovali, aby z toho linky sjíždějí. Ale jako vypadá to efektně, vypadá to dobře, je to s tím jako zajímavý a hlavně já za sebe musím říct, že když se to maluje, tak to stříknu třeba hnědou nebo černou, to je jedno, nebo červenou, to je úplně fuk. Ale ve finále, když je to namalovaný, tak do toho nikdy nezapouštím wash, protože to vypadá potom, jak když je to dřevěný. Jo, potom mám tady vznikne ta struktura a je to jako divně to vypadá. Když budu dávat wash, tak bych dával něco tady, třeba tady v té části, jo. Třeba stek nějaký olej a takovýhle, že tam to, ale nebudu to dávat prostě do každý spáry, zapouštět nějaký tmavě hnědý wash, aby to prostě ta struktura té malby od té kamufláže a té podkladové žlutý úplně jde někam pryč a vůbec to nevypadá realisticky nebo nějakým způsobem, vypadá to divně, hračkoidně, je to prostě blbost, jo. Nemám to ze své hlavy, říkal to Nightship na svém kanále, já jsem se to držel, když jsem to dělal to jak Panthera, takže jako mi to vyšlo. Mně se to samotný líbí a vypadá to fakt dobře. Zkoušel jsem si to na nějakých jenom pár místech a fakt jako nedoporučuji, jo, to zkoušet. Nebo dávat teda. Samozřejmě. Jo. Takže to máme tohle, Cimmerit. Cimmerit dáme na stranu. Podíváme se, jak to dopadlo tadyhle s tím, tohle s tou první částí. Tím tmelem. 1,5 hodiny tmel je ještě furt tvarovaný, takže co tady povídám, takže tady to se dá furt tvarovat, takže vezmu, namočil bych prst, přejel bych to, abych to vytvaroval, ale hlavně tady mám zaschnu síro hobby, on ten vzor je takový nevýrazný, protože jsem dal tenkou vrstvu a navíc jak je to jak se to ředí vodou, tak je to furt takový jako bláto a má to tendenci to slejvat, takže by se jako musel opravovat, takže za mě jako bych říkám znova, vrátil bych se k tomu Magic Sculptu a buď tou stěrkou, nebo tubovatou stěrkou by se dalo říct, že de facto vlastně nic jiného jako není, anebo váleček nějaký této míře, že se dá vyválečkovat.
Kolečka se dají v 1:30 na to koupit taky, jo. Normálně dělají i takový různý raznice a takhle dá, takže jako s tím problém jakoby není. Takže za mě bych se toho nebál. Já jsem kdysi dávno dělal na 35, že jsem namatlal to Tamiya puty, se divím, vždycky část. Udělal jsem to, ono to strašně rychle schne, nebo to uschlo během chvíle. Dělal jsem to, já nevím, třeba jsem to vyrejval pinzetou, nebo jsem si sehnal potom nějaký hodinářský kolečko, něco takhle ojezdil rychle. Dokonce kdysi dávno jsem měl RC Tiger, ještě ho mám 1:16 a tím se to udělal taky a musel jsem se teda jako, fakt jsem se s tím hejbal. Vyšlo mi to, vypadalo to docela dobře, ale dneska prostě ta doba pokročila dál, takže samozřejmě jsou tady takové možnosti. A za mě teda ten Magic Sculpt jako je ideální jak na figurky, tak i na Cimerit a na různé věci a může být i na tmelení, ale na tmelení jsou tady i jiné věci a hlavně jsem chtěl teďka vyzkoušet sváry mezi pancířem a mezi pancíři, tak já si tadyhle v tom Tigru 2 no on vyschne a je to tvrdý jako štolovark, jako jo, ono to vyschne. Takže já jsem si 2 dny předtím dal do toho normálně vodu a ono to furt nasává tu vodu a teď, když jsem to šťouchal, tak spodek je takový hustý, těžký, jo, a hořišek je zase takový řídký, jo, a ono potom, když se to nepoužívá, tak to vlastně vysychá a furt to má tendenci, ale jako potom, kolik se nadává vody do té hlavičky, aby to bylo nějakou tuhletu vrstvu, nebo, jo, je to takový sporný, jo. Já s tím dělám po druhý nebo po třetí, ale za mě jako teda, když byla volba Attack model, tak jsem zvolil tenhle ten nalpovací od Attack model, hlavně díky tomu vzoru. A teď vlastně tadyhle v workshopu ukazuju a po druhý nebo po třetí to Siro hobby, jo. Takže pak jsem dal tenkou vrstvu, ono tady ještě propadlo se do těch škvírek toho. Ale za mě bych tady jako zkusil ten Magic Sculpt, teda jo, je výborný od toho. No, vypadá to nelíp a je to od Green Stuff World. Prodávají to i, myslím, že to má snad i v Ogřím Doupěti, myslím tohle, to tam kupoval v Praze, Doupě a oni to tady snad píšou, že 50/50, 24 hodin dokonce to vyschne, jo. Ale tady ještě píšou mixování 90-120 minut se s tím dá furt jako dělat, montovat, jo, a do 24 hodin je to tvrdý. Já jsem s tím už něco dělal a musím říct, že teda jako fakt jako je to paráda s tím. A zase ten samý postup. Něčím to nastříkám nějakou zakladovkou, kamuflážní barvu a tak dále, ale zase tam potom nevašu nějaký, aby to prostě ty čárky byly vidět. Jo. Takže za mě takhle. To se týká Cimeritu. Tak, pak tady máme sváry, jak zvýraznit sváry. V 1:16 já sváry dělám pomocí tenkých polystyrené trubiček. V tomhle případě. Myslím si, že 1:35 je to asi moc velký, takže tam by se dal použít třeba úplně něco jiného, si můžeme ukázat za chvilku, ale já bych zatím vzal tuhleto. A mám tady jeden model, který se chystám dělat. Jsem si ten svár chtěl udělat tadyhle mezi, to je dekl na Tiger 1, stavím, takže si uděláme tady a tady z druhé strany si vyznačíme svár jako jo, od toho. Takže si vezmu tady na čatý, tahle boje. Říznu si kousek toho za kočka. Tak, koupil jsem si novou pinzetu, tak to vyzkouším. Jo, uděláme další. Jenom to tam slovy, prostě to uříznu
si požadovanou velikost, vždycky menší než celá ta šířka toho, kam to budu dávat, o kousek menší, jo. Takže si takhle jenom potřebuju nejvíc hodně ostrý skalpel, pokud možno novou čepel. Tady ještě dva. Tak. Tady takhle 4 takový kousíčky. Lepidlo od Tamiya. Pak namočím, jo. To tam. Ještě to namočím celý. A počkám si. Dělám druhou stranu. Normálně je to prostě doslova prolitý. Aby se to prosáklo skrz, tak tam prostě dávám takhle. Takhle. Říkám, ty věci jsou dobrý. Třeba v tomto měřítku 35 si myslím, že to bude třeba až moc jako moc výrazný. Ještě jeden. Toho. Jo, ta pinceta je boží teda. Včera jsme byli na soutěži, tak jsme tam u firmy 49 všichni hromadně nakoupili pincety za 39 korun. Tadyhle. Paráda. Fakt pecka. Krásný trát. Tak. To proleju. Nechám to kubej. Tak proleju. Tak. A teď vezmu ten skalpel. Novej. Ostrej. A dělám takhle to prořežu. Jo. To takhle budu, řežu to na takový kolečka prťavoučký jeden vedle druhýho a protože jak to prořezávám, tak se mi ta trubička jakoby roztahuje. To jsem to nedělal na celou šířku toho periskopu. Když si s tím pohraju, to ještě roztahám do stran, jakože toto zatočím. Můžu víc jakoby táhnout a vznikne mi, jestli to bude vidět, světla možná, jestli tam jsou vidět takový ty rejhy. Já teďka mám brýle, tak nevidím na obrazovce, to je dobře. Ne? No, tak. To ještě to. Je to malinký, já to ještě vyfotím jako detail. Prostě normálně to neřežu prostě jako když krájem salám, jo, proto musím mít co nejostřejší skalpel a pohraju si s tím do stran, aby to bylo, můžu to ještě znova přetáhnout tím lepidlem, myslím, to nelíbí, to jako toho, ono se to do toho jako zapije a takhle vlastně mám jakovej svár roztahaný, jo. Tady to udělám to samý. Já jsem si tam dal teďka ruku, takže to není vidět, ale prostě to krájem tou špičkou toho skalpelu zase a ono to v tom krásně drží. A když to nechce držet, tak to zase přetáhnu lepidlem a nechám to chvilku zase působit. Ono to krásně, od toho evergreenu, krásně to lepidlo na to navazuje a dobře se s tím dělá, jo. Já jsem to tady třeba udělal moc krátký, takže jsem to tady roztahal. A můžu to jakoby se s tím jako hrát, takhle různě cikcák, jo. Je to takovej svár, jako takový úplně úhledný, jo, což jako v té době samozřejmě byli taky borci, kteří uměli se svářečkou, ale třeba ten svár byl trošku jinak. Ale mně se ten vzor jako líbí a já jsem to taky odkoukal od Night Shift
A říkám, na 1:35 i ten nejtenčí, což je velikost 0,64 mm, si myslím, že to je až moc. Jo. Na některé části bych to třeba dával, kde jsou nějaký fakt velký sváry, ale tadyhle v tomto případě mám dekl velký, jak prostě věžička 35 jako půlka tanku, tak jako to neřeším, jo. Ale je to dobrá volba. Dá se to dělat tím, že si vytáhnu nad svíčkou prostě z rámečku tenoučkej ten a udělám to taky, jo. Nebo prostě nakrájem si kousíčky a nikdo se mě nebude ptát, jako proč tam není ten vzor, nikdo na to nekouká, jo. Dobrý je to, že když potom tam do toho zapouštím nějaký ten váš a takovéhle věci, tak ono to v tom je hezky vidět a udělat jako tu strukturu toho sváru, jo. Tady jsem to taky udělal jako kratší, ale to nevadí. Vždycky to můžu nějakým způsobem dohnat, můžu to dělat cikcak, musí to být jako, že to bude zleva doprava takový úhledný, ale můžu to prostě takhle jako lámat. Všechny strany prostě pohraju a udělám tam větší mezery, aby to tam potom bylo vidět a roztahám to celé té ploše toho. Jo, tady třeba jsem to udělal takhle, to bude zase jako prdlajs vidět. Jestli takhle to zakloním úplně, nevím. Radši to nafotím potom, dám to do chatu. Jo. Budu tam dělat větší mezery, jo. Že třeba bude víc výraznější, jo. Proto jsem to udělal také krátký, tady už tak se jedem. Jo, ono už je ten sidur, nebo co to je, nevím, ono to je takový krásně zvláštní. Dobře se s tím fakt dělá. Je to dobrý na různé věci, na doplňky, na kabely a všechno. Já s tím vlastně mám jako hodící úplně polystyrenových destiček. Jako za mě absolutně super. Že to je takový, vyzkoušeli svár na pancíř plus něco. Většinou co jde, taky třeba tadyhle v té části, když to nechci dělat a už je to tam vylisovaný a nechci to tam dávat, protože by to vypadalo blbě, tak prostě vezmu, ono to tady jako naznačený ten svár je, jo, ale já ho chci udělat znova, tak si to prostě namočím tím lepidlem úplně, co jde. A víc to lepidlo to tady vyčistilo tu barvu, bude ještě líp vidět. A normálně to tam tím skalpelem vyřežu do toho plastu. Jo. Je to teda taková práce na dlouho, ale jestli někdo má trpělivost a někoho to baví, tak doporučuji, je to takový zrušení a člověk přijde hned na jiný myšlenky. A jenom tam prostě udělám takový obyčejný čárky. Se to přejedu, aby to se změnilo. Zase s tím jedu jednu čárku vedle druhý. Takhle můžu jakoby dělat. Jo, tady to vůbec nebude vidět, protože teďka zalitý tím lepidlem, že to prakticky vidět nebude. Jo. Ale vrátíme se k něčemu, co vlastně můžeme použít i 35, a to je klasický tmel. Tadyhle ten v ukrajinských barvách, taky dvoustupkovej. Musíme si udělat tadyhle svár na té věži okolo toho a ještě si tady vyřežu tady toho svár a nějakým způsobem to vyznačil.
Taky. Jo, kdyby někdo nějaký dotazy, já jsem teďka soustředěn, aby se neříznul o tu na tu rejhu. Tak. Dotazy nikdo? To je dobrý. Souhlasí. Jo. Kdyby náhodou se mu jako něco nelíbilo a řekl, že to takhle ne, tak jako rázně, ať mě zastaví a řekne ne, takhle bych to nedělal a tak dále, jo. Tady to. Tak. Si taky. Zase to je od AKčka Power. Stačí mi fakt toho málo, jo. Dává se to zase půl na půl. Tak. Toho málo. Nevadí. Jak je to takhle zabalený, tak to nevysychá, nemá to tendenci se nějaký způsobem tvrdnout, jo. Mám to už tady asi, já nevím, 2 roky. To je dobrý. Prstama prostě jenom vyválím takový nějaký kuličky. Pomáhá, když to namočím, si to nelepí na prsty. Konec konců. A zkoušel jsi tady místo tady toho AKčkovýho dvousložkovýho, což vypadá úplně stejně jako ten Greenstaffový, vedle to dělají stejná firma, tak jak se prodávají ty dvousložkový normálně epoxidy, třeba v železářství? Neskoušel. Mám tady dokonce i Milliput, který jsem ještě ani neotevřel, takže neskoušel a nemůžu říct jako fundovaně, jo, je to fajn, je to tak, je dobrý, doporučuji, neskoušel. Zatím mám jakoby dobrou zkušenost tady s tím, co se týká na sváry, jako, nebo na nějaký prostě vytvarování toho. Mám tady destičku od Olivera, bezpečnost svítící, aby věděl, když to snese, tak aby věděl kam. A vyválečkuju nějaký tenký nudle. To ne, to, jo. Toho tmelu fakt dal málo a ono se mi to udělá takovou žíželu prostě dlouhou. Si tady párát. Dělal jsem si takový udělátko, aby viděl výraznění to sváru. Musíme udělat žlábek, jestli se mi to povede. Že já většinou těch 1:16, když jsou tam takhle ty sváry velký, taky nechávám bejt, protože jsou jako docela hezký a dobře se dělá. Že jako nedělám to tak často. Který úplně ty prťavý sváry, třeba typu vzadu na německé technice, jak jsou ty háky na ty montážní body, když se to odmontávalo, jsou tam několika druhy, jsou tam velký a malý. Tak ty velký háky dělám tou metodu, jako jsem ukázal před chvilkou, pomocí ty tyčky. A ty druhý dělám tím Valecho, jenom to jako tam natupuju, ono to vyschne za nějaký čas a nechám to prostě bejt, jo. Musíme to tam nějakým způsobem vetřít. Vysoká vrstva, já to udělám schválně vysoký, to bude zajímavé.
Kýrovosti. Jo, pole vrstvičku. Vody to nějaký způsobem roztírám, aby se mi to lepilo. Pejly. Ono močení. S tím tmelem mám takovou zkušenost, že i za týden se mi stalo, že jsem to nebyl problém to z toho sundat, jo? Že to jako, že by se to úplně přisálo k modelu, ale prostě, že to nebyl problém jako nějakým způsobem táhnout to jako dolů. Jsem si tady udělal takový udělátko, tak jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Ono to má takovýhle vzor, takový oválný. Mimochodem je to bývalo to lopatka. A jak je ta rukojeť, když se to dává na tu násadu, konec, tak jsem to tam do toho, tak jsem to vystříhnu. A zkusím takhle to tam jakým způsobem jakoby udělat, že to půjde. Jestli se to nepovede, tak je to jenom moje chyba. A do toho jako takhle asi tak. Je to dělat takový Cčka, no. Doufám, že jsem to málo proválil, ten tmel. Je tadyhle zelený. Tej. Ale jo, funguje to, dělá to takový. Samozřejmě na kameře to vidět určitě nebude, protože je to zase tmavý a pod kamerou lampu, takže asi budu muset fotit, potom udělat něco jiného. Ale jako Cčka to dělá. Já takhle. Možná je to bude malinko vidět, nevím. To jako kousek. Jo. Ale nemusí to být vyloženě vždycky Cčka, jo. Můžou to být, já nevím, může to být normálně rozejvaná jakoby čára. Ty sváry nebyly vždycky jakoby to, takže třeba udělat takhle tím skalplem tak prostě tady udělám takhle toho rejhy, jo, nebo pejlí to můžu dělat, tady jsem si kousek nechal, jo, takže jako záleží na tom, kdo chce, není vyloženě jako psáno, že německý tank musí mít svár takovej a ruský má takovej, je to úplně jedno, jo. Ty sváry byly dělané strojově na takových obrovských mašinách. Svařovaly ty velké desky a většinou to vycházelo jako na stejný vzor, ale třeba u ruských tanků tam jako záleželo na vkusu toho soudruha, který přišel zrovna ten na šichtu do práce, jo, takže tam je to asi úplně jedno. Bude. Ale ono se takhle vlastně. No. Tady třeba já jsem udělal schválně takový jako do toho jako rejhy, že prostě ten svár je třeba podélný, jako že to jsou fakt jenom do toho, ono to, nevím, no, to, tadyhle na konci jsem udělal fakt jenom takový zářezy, jo. Ono, když to potom se nastříká, jde se tam voš do toho, tak to zase samozřejmě jaký vypadá trochu jinak, ale prostě jenom takhle jako struktura, jak by se dala dělat sváry. Říkám, já je nedělám tady u těch, protože jsou jakoby tady dost široký, takže to bych jako tmelou tam vyplácal haldu. A navíc jako mě to postará na smysl, protože ten vzor na té stavebnici je poměrně hezký, jo, takže
je to v celku jedno. Tady je to třeba hezky vidět na některých těch částech, co je přímo od výrobce ten řez, toho pancíře a vedle něj to takový ty Cčka, jakoby, jak jsem viděl tady taky, tím, jo. Já jsem si tady udělal narychlo, protože dneska jsem fakt jako měl na přípravu snad skoro ani ne 2 hodiny, než chtěl řáchnout, tak jsem si udělal jen takové jako z leptu a ono se mi to jako vohlo tady pátky, jinak je to skalpel, který jsem koupil včera, takový prděvej, malej. Takže takhle se dají dělat sváry toho a ještě mi tady zbyla halda toho tmelu. Ještě ke všemu. Jo. Dokonce ve vodě, když to necháš třeba do druhého dne, tak se s tím dá ještě dělat, pak to stvrdne úplně a je to úplně jako k ničemu. To teda vyhodí. Takže teďka je asi, já nevím, kolik je hodin. Jo, už to skoro 1,5 hodiny bude. Je to dobrý. Tak si ještě můžeme ukázat, jak dělat strukturu pancíře pomocí tmelu. A jestli má někdo nějaký dotaz, povíme. Pomocí tmelu a jídla neboli lepidla. A štětce, samozřejmě. Hledám sem. Trošku se to tady uklidím. To budu dělat. Nikdo nic? Tak dobrý. Si tady místa. Si tady Dolčo, ty nepůjdeš? Tady teďka jako reklama. Jo, půjdeš? Kdy tady zesela běhá, na jaká ti když ji vykládat. Veď. Klidím. Tohle to si tady nechám. Jinak tohle to je mantlet, přední část kanonu tadyhle na Panther a na Tiger 2. Věž Porsche, jak se furt všude udává, ale je to Krupp, jo. Obě dvě ty věže dělá Krupp, dokonce tu druhou verzi, tu sérii Enturm, jak se říká, tak to udělala i plzeňská škodovka, dostávali zakázku, takže vyráběli si krupce a vozili se to do Kasslu na výrobu, na montáž závěrečnou. Takže vlastně tenkrát už Němci měli vyvinutou výrobu, že prostě z celých různých fabrik se rozvážely díly na tanky a pak se to v závěrečné té firmě montovalo. Nevyrobilo se tam všechno tam. Takže věže a různě se dělaly v jiných firmách, kde se zabývali pancířem a tak dále a pak teprve to se to bylo ve finální části. To je takový jako na okraj. Sem. Pravím si pidlo. Tady. Stejný, používám extra thin cement, je to úplně jedno. Tady mám štětec. Víčko. Všechno. Vezmu si šedivou puty, je úplně jedno jakou, oni jsou stejný, já jsem se nedávno na to někoho ptal, oni jsou stejná struktura, ale používám tu šedivou, jakoby líbí. A jdeme se do toho. A to bude asi poslední, dneska budu dělat. Dneska náročný den. Tak. Normálně. Štětec, pohoda. Pidlo. Si tady. Čím to do toho. Peťáčci by si teďka jako přišli na svý. A buď můžu samotným lepidlem, který rozleptává plast,
budu dělat jenom tadyhle tu část, třeba možná ještě věžičku tadyhle na tom gru, tady co. Začnu to tím normálně, to tím potřu. No už je to tady trošku s místama naznačený, jo, ale by na to ještě mě správně přijít Simerit, jo, ale už je to tady vidět, jak to schne. A můžu si pomocí lepidla, nebo že si takhle, jak to tahá, jak to začne tahat, začnu znova tupovat věcem, jo, že to udělám jakoby hrubčí. To je vidět ta struktura. Dobrý je to, že se to dobře zpracovává, dobře se to brousí, že se s tím dělá, jo. Můžu to udělat ještě hrubší, že si počkám, ten lepidlo prostě začne vysychat v té putině a ještě víc to můžu další vrstvou jako hodně zvýraznit. Prostě to navlhčím tím lepidlem a budu to tady takhle, jo, takhle to ještě stahovat a ono to, jak to lepidlo vysychá a píjí se vlastně do toho plastu, tak vlastně tady takhle, jestli to je vidět, malinko, jo, ta hrubost tady takhle, do té části, tady jsem to dělal lepidlem, víc lepidla, málo tmelu, jenom takhle, to tady na tom puju, on jak to schne, tak vlastně to dělá hrubší a hrubší a hrubší. Můžu použít hrubší štětec, který vlastně opravdu to fakt jako ještě víc dělá, jo, třeba u JS2 nebo nějakého takového, jak byly hrubě litý pancíře u těch sovětských strojů, tak tam je to jakoby žádoucí ten efekt, jo. Tadyhle dělám jenom na Tiger 2, takže jako já to většinou nebrousím, protože on to má, schne to rychle, jo, už je to suchý, jo, pak se s tím tady dá ještě namočím jenom fakt čistě jenom víc toho tmelu a ještě si zase dávám víc větší vrstvu, aby to dělalo, aby to jako tahalo víc ven, aby to bylo vidět fakt ta hrubost toho pancíře, toho lití, že vlastně tadyhle je konec, a takže my děláme jenom tahle tu část, tady je ta hladká část, která byla jakoby konec formy, takže to nepotřebujeme. Dobře se s tím dělají i spáry, jako jo. To není jenom vyloženě na to, abych tady dělal machra přes pancíř, ale dají se s ním dělat i spáry, jo. To i vidět trošku a to. Dobrý, co jsem si vyzkoušel jednou, když jsem dělal lití převrovky na Panther, tak jsem si sehnal čísílka, licí čísla, tak jsem si sehnal lepty čísílek, nalepil jsem je tam a oblemcal jsem to tadyhle tím tamiáckým tím způsobem. A ono to krásně zůstalo, jako když ty čísla jsou takový hrubý, jako to prostě dělali ty licí značky prostě v té slevárně, jo. Takhle vlastně úplně naprosto jednoduše, třeba zase, když to přeženu, jo, tak vlastně to tady takhle budu natírat. Do toho můžu vpíjet ten tmel, je to úplně jedno, jo. Prostě jde o to, aby to, když to ten moment přidávám víc a víc z toho sušího toho tmelu do té tamiáckého lepidla, nebo to je na jakýkoliv lepidlo, myslím, že to tady někdo ukazoval i s jiným, od Gunze, nebo tohle to je prakticky stejný, na stejné bázi, tohle tím, jo, co jsou svařovací, tak jsou všechny stejný na tohle, tak se to dělat i s jinýma, tamiácký. Jo, a vlastně takhle dělám hrubší povrch toho pancíře. Když se mi to nelíbí, zase udělám šmik, přejedu to s brkovým papírem, nebo to vezmu nějakým brusnou věcí, když to takhle řeknu, a můžu jet dál, jo, není to o tom, že to takhle zůstane navždy, jo. Se s tím dá jako dělat. Navíc ten štětec se umeje v tom tamiáckým ineru, takže vlastně stane zalepený. Krásně se to v tom rozpustí, já mám takhle vždycky jednu lahvičku na tleto a klasickou lahvičku na lepení. Tady zase jsem dal moc toho, takže tady budu chrupkám, tady s tím takhle topovat, jo. A zase jako kupuju, aby to bylo
jestli to je takhle jakoby vidět. Jo, vypadá to dobře. Jo, takhle. A tady je vidět ten přechod. Jo, já to dodělám jakoby celý testovací vzorek. Úplně. A malý množství tmelu a opravdu to jde se s ním dělat jako velký plochy, jo, nebo by vyloženě, že na to budu celou tubu, jo. Úplně na pohodu. Krásně se dá dělat. A pak jsou ty i rozdíly vidět, jako když se to potom stříká, zvlášť u těch velkých modelů, tak potom ten přechod vidět třeba, to použil na lící, když se bavíme o Tigru, tak vzadu, jak máte výfuky, ty krycí, Tigr 1, Tigr 2, třeba i jakoby ta struktura toho pancíře, jo, třeba když budu dělat něco bez cimeritu, tak si udělám, licí byla ta přední to kulový střeliště, litý byly ty mantlety přední, Panther, jo, tyhle ty věci, jako úplně bez problému se s tím dá takhle jakoby vyblbnout a zvýraznit to ještě víc, než to třeba dělá výrobce. Některý výrobci to nedělají vůbec, ale tady to nějakým způsobem jakoby udělali, hold trumpeta, takže to tady takhle jakoby zvýrazníme. Nějaký formy. Tím lepidlem se to dá jako furt oživovat, jo? Jo, teď jsem to tam do toho namočil a ono jak je to, tak samozřejmě je do určitý asi chvíle, jo, protože ono potom, když to naleju, tak už to mám vyschlý, starý, tak když tam naleju lepidlo, tak ono to chvilku trvá, ale už to není potom ono, jako ten tmel má jenom určitý možnosti, ale furt jakoby, jo, tady ještě jednou a schválně, aby tam nebyly takový ty hladký přechody, tak ještě budu jakoby tupovat. Dá se to dělat i bez toho, jo, s tím lepidlem se to dá dělat taky, že se to tím lepidlem jakoby navlhčí, nazlíná a pak do toho přidám ten tmel a vlastně jakoby ten tmel to jakoby vytahuje nahoru, jo, že tam fakt je, a jak to vysychá, což je výhoda u tohohle, tak ten tmel tady udělám třeba fakt takhle plně na hrubo. Když vezmu, jsou to obyčejný štětce, jo, tadyhle třeba z papírcí za 5 korun, jo, na co používat nějaký drahý. Tohle ten je teda měkčí, tady ten má tvrdý štětiny, tak tím by to bylo úplně nejvíc, jo, ale já už jsem tady ten používám delší dobu, takže jsem použil tady ten, jo. Takhle ještě furt to se s tím dá dělat, jo, takhle. Fakt je to úplně teďka dět, že jsem to udělal to a má to různou strukturu, tady to má jemnější, tady jsem to jenom vyplnil z páry a tady fakt jsem to jako teď to vysychá úplně víc, takže jak to ještě víc vysychá, tak to ještě třeba takhle plně, jo, teď to ještě víc jsem to vytáhnul, jo, že takhle, že můžu takhle, ještě furt je to vlhký, tak ještě tam dám ještě trošku, no, takhle jakoby tura. Pak to třeba můžu jim je zbrousit, nebo nemusím, já to teda většinou nedělám, protože na to se mi ví, jak to je a nedělám to. A nemá to tendenci se jako nějaký způsobem jako vylomovat, nebo to prostě tam drží jak příští, jo. A hlavně jako na ten model si sahá ten, kdo ho dělá a zbytek prostě okolo něj chodí po štítkách a na soutěži se na to nešahá, takže on ví jenom, jak je to hrubý. Jo. Tady jako vaš se hodí, protože potom to zvýrazní tu strukturu, jako jo, to jako docela dobrý, jo. Ještě furt to můžu zase vytahovat úplně do toho, zavřu to lepidlo, to tady smrdí. Kam se to, teď už to fakt vytahuju úplně do to nejvíc to jde, už to fakt vysychá hodně, jo. Tady tu část, co jsem měl přenou. Se s tím, to už je až dost, jo, to trošku přehnaný. Takže takhle jakoby se dá takhle dostahnout tato efektu, takže vlastně to si namočit a zkusím to jako vyhladit. A ono se mi to zase jako sleje. Takže koho baví válcovaný pancíře nebo litý pancíře, což se bavíme o litým, je tahle ta část, jo. Válcovaný, tam, když to dělám,
tu strukturu toho válcování, tak fakt to jako nedělám, že bych fakt na každý centimetru to takhle vytahoval, jenom tak jako ledabilé. Ono, navíc to nemá smysl dělat, když tam na to bude dát cimerit, to je jako další věc, jo. Takže některé ty části nechám a některé ty části, které byly, se používaly jako litý na části věže a takhle, tak s tím takhle jako pohraju. No. Asi myslím, že máme 8:30 a dneska uzavřel úplně přesně na čas. Jo, takhle jsem si tady hrál melem a hned jsem si ukázal, že si měřit nějaký sváry a nějaký věci. No. Máchám tec, čistý. Paráda. Tak jo. No. Ale já moc Za mě díky. takhle. Má někdo něco? Chcete se na něco zeptat někdo? Asi ne. O, děkuji. Výborně. Tak jo.